Ahoj, vítej zpátky u češtiny s Michalem, kde trénujeme poslech češtiny. No, už bylo na čase. Už je půl druhé odpoledne. Teda kecám, je půl jedné odpoledne. Je tedy 12 hodin a 33 minut. A dnes jsem měl takový dost pomalý den. Opravdu vstal jsem trochu pozdě. A potom jsem dlouho četl různé články na internetu a tak nějak se mi nechtělo začít pracovat. Prostě krátka jsem prokrastinoval a teď už teda je ale opravdu na čase něco začít dělat. Takže jsem tady, nahrávám pro vás další díl češtiny s Michalem. A tak jsem přemýšlel, o čem bych měl dneska mluvit, ale nic mě úplně nenapadlo. A tak prostě budu zase improvizovat, jako je u nás docela běžný. Ale chtěl jsem trochu mluvit o špatné paměti. To je teda jedna věc, na kterou jsem si vzpomněl. A docela se to hodí. Nedokážu se nic pořádně zapamatovat, tak si myslím, že moje paměť není úplně dobrá, tak si o tom můžeme trochu promluvit. No, jak všichni určitě víte, jsem docela mladý člověk, je mi teprve 30 let a myslím si, že moje paměť nikdy nebyla skvělá a poslední dobou mám pocit, že je to možná trochu horší, ale je teda fakt, že od té doby, co jsem se začal učit cizí jazyky více, tak se to docela zlepšilo. Ale i tak myslím si, že ta moje paměť není úplně nejlepší. Takže snažím se psát si různé poznámky, abych nezapomněl ty důležité věci a abych tak prostě neplýtval časem. Plýtvání časem je jedna z věcí, která mě hodně zajímá nebo věc, na kterou si snažím dávat pozor. Samozřejmě čas od času se to stane, že se prostě zapomenu a třeba strávím hodinu jakýmsi brouzdáním po internetu, sledováním prostě videí, které úplně nepotřebuju. A tak občas trochu ten čas plýtvám, asi tak jako každý. Ale snažím se proti tomu bojovat. A takže proto je dobrý napsat si prostě seznam nějakých si úkolů nebo prostě seznam věcí, které chci za ten den splnit. A opravdu mi to pomáhá soustředit se, plnit ty svoje úkoly a neplýtvat časem. Teda dnes ráno to nebylo úplně ideální, ale možná proto je důležitý o tom taky mluvit a prostě brát to vážně. Ale vzpomínám si, že jeden z mých učitelů, nebo když jsem mluvil s jedním svým učitelů o tom, o té špatné paměti, tak mi řekl, že všichni nemáme, nebo ne všichni mají dobrou paměť a všichni zapomínají. A je to docela běžný, že lidi zapomínají, co mají dál dělat, tak by si všichni měli psát poznámky, i ti, kteří mají docela dobrou paměť. No a co si pamatuju nejvíce z toho, co mi řekl, je to, že pokud si pamatuješ úplně všechno, co máš ten den udělat, tak toho pravděpodobně neděláš dost. A tak to mě trochu ranilo, když jsem to slyšel. Pokud si pamatuješ úplně všechno, tak pravděpodobně toho moc neděláš. A asi na tom bude nějaký zrnko pravdy, asi v tom bude nějaká pravda, protože pokud máš v ten den jenom nějaký 2-3 úkoly, tak toho pravděpodobně asi neděláš tolik, kolik by si třeba toho dělat měl. Takže není žádná hanba v tom psát si poznámky a naopak ti to pomůže ten čas využít efektivně. Zrovna včera jsem si povídal se svým učitelem o tom, o hodnotách. Jo? Mluvil o tom, že když byl mladší, tak spíše koukal na hodnotu peněz jako takovou, jako třeba
když mám třeba 200 korun, tak co za těch 200 korun si můžu koupit? Třeba můžu si koupit lístek do kina a koupit si k tomu popcorn a možná kolu. Tak když byl mladší, tak na to koukal tímto způsobem. A nebo si za 200 korun můžu koupit knihu. Tak ta kniha mi možná vydrží déle, i když vlastně v dnešní době ty knihy jsou mnohem dražší, ale každopádně koukl se na to tím způsobem, že za těch 200 korun se dokázal zabavit třeba na 2 hodiny, anebo třeba na celý den, když prostě šel někam jinam, nebo ty peníze utratil jiným způsobem. Stejně tak v dnešní době ty ceny teda jsou asi trochu jiný, ale dejme tomu, že za 200 korun nebo za 1000 korun, už ani nevím, kolik lidi normálně utratí, když jdou do hospody. Já do hospody moc často nechodím a tak ani moc nevím. Ale dejme tomu, že utratíte za jeden večer v hospodě 500 korun. Dáte si několik piv, možná si dáte večeři a strávíte docela příjemný večer s kamarády nebo se svým partnerem. A potom za těch 500 korun si můžete koupit třeba knihu, která vám třeba vydrží na týden, anebo si za těch 500 korun můžete zajít třeba na masáž. Ta masáž bude třeba 30 minut. A teď si trochu vymýšlím, protože nevím, kolik korun stojí opravdu masáž, za kolik korun to je, ale dejme tomu, že to je 500 korun. A co si myslíte, že je nejlepší způsob, jak ty peníze utratit? No, každý na to asi má jiný názor. Někteří lidi si myslí, že ta půlhodinová masáž má pro ně mnohem větší hodnotu než nějaká kniha. Někteří si myslí, že ten čas strávený s kamarády v hospodě, přesto, že alkohol není dobrý pro jejich zdraví, tak to má větší hodnotu než kniha nebo než ta masáž. Takže je to samozřejmě velmi osobní a každý na to má jiný názor. Ale když si vzpomenu na sebe, když jsem byl mladší, dejme tomu, když mi bylo třeba 15 let, tak jsem spíše koukal na to, kolik, jak dlouho mi ty peníze vydrží. Tedy když půjdu do kina, tak mi ty peníze vydrží třeba 2-3 hodiny, když si koupím třeba nějakou počítačovou hru, tak mě to třeba zabaví na celý měsíc. Takže jsem na to koukal úplně jinak, než jak na to koukám dnes, kdy opravdu ta hodnota není jenom o čase, nebo není to jenom o těch penězích. Takže stejně tak, když třeba si vybírám učitele na iTalky, na iTalky je opravdu spoustu učitelů a lektorů a někteří mají úplně jiné ceny. Našel jsem lektory, kteří třeba mají hodinu za 10 dolarů, někteří za 20 dolarů, někteří za 30. A všechno je to třeba za 1 hodinu. No jo, ale pro mě je pořád mnohem lepší utratit třeba 30 dolarů za hodinu za učitele, se kterým budu mít skvělou konverzaci, na kterou budu potom vzpomínat, a která mě bude jakýmsi způsobem stimulovat, než třeba dát nebo utratit třeba 5 dolarů za hodinu s lektorem, který pro mě nemá nic zajímavého. Prostě nemáme žádné zajímavé téma, o čem si popovídat. Tak naopak, skoro bych řekl, že třeba za těch 5 dolarů je to drahý. To zní možná jako až moc kriticky, protože pro některý lidi ten učitel za 5 dolarů je skvělý a má to pro něj velkou hodnotu, ale hlavně proto,
že si třeba více rozumí a dokážou si dobře popovídat o něčem, co je zajímá. Takže opravdu ta hodnota té lekce na italky se dá špatně vyčíslit. Nedá se to dobře vyčíslit. Je opravdu velmi těžké nastavit si cenu učitele, protože každý dokáže nabídnout něco jiného a každý má na to jiný názor. Pro někoho je učitel za $20 příliš drahý, pro někoho jsou to dobře investované peníze, protože měl opravdu skvělou konverzaci a naučil se spoustu nových věcí. Takže opravdu je to velmi komplikovaný, každý si to musí sám promyslet, každý si to musí sám projít hlavou, co je pro ně dobrá cena a co ne. Ale to by bylo asi tak všechno na okraji, co jsem vám chtěl říct. Prostě každý si to musí sám pořádně rozmyslet. Takže nakonec to naše dnešní povídání dostalo nějaký směr. Když jsem dnes zmáčknul to tlačítko pro nahrávání, tak jsem vůbec netušil, o čem budu mluvit, a nakonec už se nám blíží 12. minuta. Takže já doufám, že jste se trochu bavili, že těch 12 minut poslechu češtiny s Michalem pro vás mělo cenu, že to pro vás nebyla ztráta času, a doufám, že se uslyšíme nebo že si poslechnete nějakou další epizodu. Takže to je teda pro dnešek všechno, nebudu to dál protahovat. Mějte se pěkně a zase příště. Ahoj.